Tak tohle jsem já, když jsem v roce 2017 dojel na motorce až do Mongolska. Od té doby se toho událo docela dost a já jsem si řekl, že tady ten výlet musím zopakovat ještě jednou a užít si to pořádně. Tak se na to pojďte podívat se mnou. Drž se. Na cestu ale tentokrát nevyrážím sám. Vyrážím na ní s cestovatelem Markem Havlíčkem, se kterým jsme společně naplánovali cestu podél západního břehu Bajkalu, dál na sever až na Bamku a potom společně až dál do Magadanu. Tak pryč z Evropské unie? Na jak dlouho to typuješ, Marku? No, oba jsme nemocní, tak... tak měsíce a půl, dva měsíce. Měsíce a půl, dva. Tak uvidíme, no. Pryč EU. Jinak včera večer jsme dorazili do Moskvy. Na naše kráno na 9. byl domluvený transport motorek. Ne, tak jsme přijeli, tak jsme akorát vypustili benzín z motorek, přebalili nějaké věci a motorky hned odjeli do vlaku. Ve středu by měly být v Irkutsku a jsme se s Markem rozhodli, že do Irkutsku poletíme, že nepojedeme vlakem, protože jízdenky jsou mnohem dražší než letenky. A takže máme 2 až 3 dny v Moskvě. Tak máme motorky. Všechno klaplo na jedničku. Všechno drží. Na párníkách, co? Mongolii šet? Na Bajkal. Bajkal, Severobajsk, Bajkal. A Severobajkal. A potom Bam a Magadán. Tam obratno a Mongoliu. Než ale vyrazíme podél západního břehu Bajkalu a podle satelitních map dál na sever, vyrážíme nejdřív na šamanský ostrov Olchon, užít si trochu offroadu a motorek. Co na to říkáš? Opět doma. Jsme teď akorát dorazili na konec ostrova Olchon. Po 2 úžasných dnech na ostrově Olchon se vracíme zpátky na pevninu, kde bereme plnou nádrž, kupujeme kanistry a vyrážíme podle satelitních snímků na cestu podél západního břehu Bajkalu. Máš dolů! Nej máš dolů! Po asi 120 km téměř úplný pustiny přijíždíme do první osady u Bajkalu a ptáme se místních, jestli nemají něco malého k jídlu. Jo, teď jsme přijeli úplně do neznáma. Tady jsme se si náhodou nemá něco k jídlu, dostali jsme tady tu výbornou polívku. Tak co, jak ti chutná?
Já už jsem viděl všechno maso a byla vynikající, obrovská. Půlka maso. Kousek za osadou cesta pokročí dál do hor a její kvalita se začíná zhoršovat. Po několika kilometrech přijíždíme na náhorní plošinu, kde jsou vytěžené řeky a potkáváme zde první zlatokopy. Ptáme se jich na cestu, bereme vodu a pokračujeme dál. Říkám, bole, tak pojď za mnou, ne, ty vole. Jak to tam opři a... Bohužel po pár kilometrech tady v těch bažinách mi začíná prokuzovat spojka a jediný štěstí, co mám, je to, že pár kilometrů přede mnou jsou další zlatokopové. Jak se to dělat nemá? Tak, že? Co to měníme? Spojku. Moje nešikovnost při měně spojky však způsobuje to, že mi pod rukama praská spojkový koš a já si myslím, že jsem úplně ztracený. Naštěstí po chvíli za mnou přichází podnapilý Rus a říká mi, že spojka pojede na 3 pružiny. A tak dáváme všechno dohromady s tím, že druhý den se vrátíme zpátky do Lubeka. Když ráno měníme pneumatiky, dostáváme tip od zlotokopů na to, aby jsme ty největší bažiny objeli přes les. Když pak přijíždíme na místo, kde se má cesta rozdvojovat, tak se nerozdvojuje, ale roztrojuje. Marek pokračuje dál po třetí cestě s tím, že se potkáme u prvních zlatokopů, které jsme potkali předchozí den. Po tom, co přijíždím na místo, kde se s Markem máme potkat,
tak se Marek ještě neobjevuje další 4 hodiny. Proto celou situaci vysvětlou místním zlatokopům s tím, že se Marek vydal po jiné cestě. Oni mi na to odpoví to, že to je 30 let stará cesta, po který není možný projet, navíc tím, že tam je spoustu medvědů. A proto se vydáváme Marka hned hledat. Po tom, co Marka při prvním pokusu nenacházíme, vydáváme se ještě po cestě 4 hodiny na místo, kde stará cesta má ústit na tu novou, s tím, že tam snad najdeme nějaké stopy od kůl. Protože podle slov Ivana by tady spaní v lese nemusel přežít. Teď akorát vyrážíme na třetí pokus na jetí Marka. Včera jsme se rozdělili a že se potkáme tady a nikde není, takže jdeme ho najít i tady. Balíme auto a jedeme ho najít. Tak snad se to povede na potřetí. Tak tady na tom místě jsme se s Markem včera rozdělili a ani autem už to dál nejde. Proto Vladimír a Ivan berou pušky a rozhodujeme se Marka stopovat nějakých 20 km. Celou cestu se všude objevují medvědí stopy a nikdo nechápeme, jak Marek tudy mohl projet. Potom, co Marka dostopujeme po 20 km zpátky na cestu, stopy od motorky vedou zpět dolů k Bajkalu a ne na místo našeho setkání. Proto u zlatokopů sedám opět na motorku a vydávám se také zpět dolů k Bajkalu, kde cestou zpátky potkala Marka, který zase hledá mě. Když pak přijíždíme do oficiálního servisu KTM v Irkutsku, náhradní spojkový koš bohužel nemají. Jediný, kde ho mají, tak je v Matikhofenu v Rakousku a čekací doba je cirka měsíc. Proto se s mechanikem domluvám, že vyměníme olej, spojku dáme na dvě pružiny, vynechám bamku a pojedu rovnou do Mongolska. Proto se loučím s Markem a vyrážím sám. Bohužel po 200 km zjišťuju, že mám motor celý od oleje a moje psychika začíná být dost nalomená. Naštěstí večera potkávám kluky z jižních Čech, který mají náhradní spojkový lamely na 690, popijeme a nálada se na chvíli trochu zlepšuje. Tak hranice do Mongolska byla úplná pohoda. Z Ruska jsem byl pryč asi za 30 minut. Na mongolských hranicích to bylo samý předbíhání a hádání se s Mongolama, ale jsem tady. Takže jedem koupit nějaké jídlo a najít nějaké místo na kempování. Tašky Enduristan po 3 týdnů na cestě. Roztrhaný. Po tom, co přejedu úplně psychicky vyřízený do Ulaanbaatáru, protože jsem ještě k tomu rozbil benzínový čerpadlo a na benzín ujedu jenom nějakých 70 km, do toho mám roztrhaný tašky, rozhoduju se, že motorku zabalím a odlítám domů. Tohle to je konec cesty. Jo, jsem doma. A abych nějak upgradoval posledních 10 dní, tak se mi absolutně podělala motorka. V cestu do Ulaanbaatáru začal mi stříkat benzín a všude. Všechno teklo. Takže už toho bylo moc a řekl jsem, že tu motorku opravdu nebudu a poletím domů. Takže motorku jsem zapalil, sehnal jsem spedici z Ulaanbaatáru, přijel jsem do Čech, absolutně zničený z toho, že nic nevyšlo. A měl jsem včera nastoupit do práce zpátky, neudělal jsem to, protože jsem byl tak psychicky na dně, že jsem říkal, že ještě nemůžu nastoupit, takže si potřebuju srovnat myšlenky. A vlastně po tom, co jsem napsal na Facebook, že jsem skončil cestou, tak se mi dneska ráno ozval Tomáš Stříbrný s tím, že mi poskytne motorku, která je v Biškeku a po jeho pádu, kdy si zlomil klíční kost a žebra. Je motorka úplně ready, po servisu, nový gumy a všechno, s tím, že můžu letět do Biškeku a pokračovat nějakým způsobem v cestě. Takže jsem zabalil a zítra odlítám do Biškeku. Crazy, crazy, crazy. Pojedu na jiný motorce, na Yamaze Trnera 660. A užiju si Pamír, Gruzii a další místa. Takže jedem dál, nálada se úplně změnila a nic jsem teda natočil z Mongolska,
ale jdu dál. Masakr, masakr. Tak ahoj z Kyrgyzstánu. Akorát jenom do Biškeku, vzal jsem Tágo na letiště, nebo Tágo si spíš vzal mě. A za $12 nějakých 40 km z letiště přímo do hostelu, takže paráda. Takže tady... Jak ti Bian zavud? Bolot. Bolot. A. Šoladná, ne? Aha. Salamu alaikum. Takže cesta znovu začíná. A já rovnou z Biškeku vyrážím směrem k jezeru Isikul a cestou dělám malý odbočky, které jsou úplně úžasné. Tak teď jsem tady s klukama, co prodávají kukuřici. A je to tady boží. Holy moly, that's fucking awesome! Ty pičo! Tak tam jdu udělat fotku oslů. Není nic lepšího, než po celém dnu na motorce ve vedru si dát pivo teda, ale ještě taky jídlo předtím. Dneska jsem našel boží místo na kempování. Druhý den ráno vyrážím od jezera Isikul do hor ke zlatému dolu Karasay a všímám si, jak moc se kyrgyzská příroda mění. Tak jdem hora z hůru. Já jsem se oblíc, protože trochu zima. Jsem se napsal tady u chlapů. A jeden tamhle nahoru. By. So I say every moment.
prostě vážně nemám slov. Ráno člověk vyrazí od Isikulu, což je v podstatě moře, a ujede nějakých 50 km od Isikulu. Dostane se sem, to je prostě neuvěřitelný. Když se pak večer vracím zpět kempovat k jezeru Isikul, potkám místní a ty mi básní o jezeru Alakul v horách. A tak plán na další den je jasný. Večer se ještě přihlašu na internet a nestačím se divit. U předešlý výzvě s tím, jestli mě někdo nechce podpořit, jelikož nemám dost peněz na to, abych se dostal domů, se ozývá spoustu lidí s tím, že mě chtějí podpořit a posílají mi peníze. A já jsem jim za to hrozně vděčnej a ještě jednou moc krát děkuju. Z města Karakol vede asi 20-kilometrová offroadová cesta do základního tábora, kde musím nechat motorku a já už musím posvět. Tak teď jsem v base campu, akorát pod jezerem Alakul. Teď se jdu převlíct a teď už pěkně pěšky po svých, ale je to tady dokonalý. A je to posle posle lesa. Да? Yes. Закончается там. Начинается камни большие. Камни большие. И там этот есть мирланка. Tak věci jsem pobalil, motorku nechal on tady. A jdem k jezeru Alakul. Těším se. Protože to je to z nejhezčích míst Kyrgyzstánu, tak doufám, že to bude stát za to. Tak jsem po večeři, zítra snídaně v 6.30 a pokračování dál nahoru. Tak jsem to zvědavý, no. I love the speed of it. Tempo, tempo, tempo. And then the starfish. And then. All right. Oh, that's way too fast. Oh, yeah. He's keep pace. He's expert. Je 7 ráno. Já mám za sebou dost chladnou noc a málo vydatnou snídaní. Ale vyrážím k jezeru Alakul. Kam jsou to pro nějaký 3 hodiny ještě. Včerejší kumis má trochu horší následky, než jsem čekal. Takže to mi natrhalo puchy. A musím najít nějaký místo. Úmorný výstupu konečně tady. A co to stalo za to?
Když pak kempuju s Radkem Kadlecem u Isikulu, dostávám od něj tip na 300 km dlouhou offroadovou cestu směrem k jezeru Sonkul a taky čas vyrazit. Nejdřív pokračuju po stejné cestě, jako jsem ušel několik dní předtím, ale pak v horách odbočuju a dostávám se do úplně úžasného údolí, kde jsou jenom koně, pár jurt a nikde nikdo. Odkud? Čechia. Čechia, z Čechy. Čaj pět, čaj. Da, da. Zahadi. Женатый, да? Нет, нет, жена не. Нет, да. А сколько лет? 27. 27, а, еще молодой. Димазинский. Právě jsem na tomto úžasném místě kempuju. Jsem ve 3000 metrů nad mořem a je to úplně úžasné. Akorát jsem na cestě k jezeru Sonkul. Dneska teda počasí nic moc. Mám taková malá přeháníka. Na to, že to jde pryč ode mě, takže tady chvíli počkám, jestli si sláču. Noc trávím v jurtě a druhý den ráno se vydávám na cestu kolem jezera. Jsem akorát na severní straně jezera Sonkul. Cesty jsou tady o dost horší než na té jižní. A dneska pokračuju dál kolem celého jezera a pak s směrem na město Kazarman a Oš. Rozhodl jsem se, že už se nebudu vracet k Isikulu, i když to tam bylo úžasný, ale v 14 dnech je potřeba pokračovat trošičku dál a můžu strávit víc času na Pamíru.
a tak nějak jsem dneska úplně utahanej a... Jak to vypadá, že teď budu mít trojičku na koni ještě? Shit. Večer pak cestou na kazarman potkávám místní a dostávám pozvání na čaj, ze kterého se nakonec vyklube jeden z nejlepších večerů na celé cestě. Že ty stále vstan akorát a děti mi pomáhají. Ježiš, vodka je tady. Vodka nepijem. A pijem čučuť. Nepijem. Ti nět? Jen kurus. Já nepiju. Ti nepijem. Co ty? Salam aleikum. Star. Máš ale krásný oči. Takhle se dojí kumis. Chili. Pačok, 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 pačok. Kumis. Teď jsem na cestě do Jalal Abadu. Už třikrát jsem zvracel. A tohle místo mi není moc souzený, protože před 2 rokama jsem tady byl. Tak jsem byl potom, co jsem ztratil 7 kilo v Oši. A teď jsem tady a mi blbě zasekl kráva. Myslel jsem si, že to dám dneska do Oše, ale jsem tak vyřízený. Tak vyřízený, že jsem rád, že jdu po těch 57 km do toho Jalal Abadu. Tam najdu nějaký hotel a tam se z toho nějak dostanu. Po 3 dnech na hostelu v Jalal Abadu naštěstí ale pokračuju dál, směrem na Oš a Tádžikistán. Tak akorát jsem odbočil z hlavní cesty a sjíždím do base campu pod Pikvenina a začíná to tady být fakt nádherný. Pamír je tady. Šťastlivý to je. Do svidáně. Uhuhu. Teď jsem pod Pikleninem akorát a neskrytí. Paráda.
Mám akorát před sebou posledních pár kilometrů v Kyrgyzstánu. V téhle naprosto úžasné zemi, která je prostě fakt neskutečná. A strávil jsem tady 3 týdny. Vůbec mě napadlo, že tady vydržím tak dlouho. A jo, za chvíli mě čekají hranice, bude to sranda, protože papír, který jsem dostal od Tomáše, o vjezdu do motorky a o dílce pobytu motorky v Kyrgyzstánu je tak trochu propadlej. Ale to se vždycky dá nějak vyřešit. Dolary mám, takže vyřešit se to vždycky dá. A teď už Pamír, Tádžikistán. Hranice s Kyrgyzstánem nebyly vůbec žádný problém, nikdo nic neřešil. Přechod do Tádžikistánu byl ještě větší pohoda. Takže teď jsem v Tádžikistánu. Down in the valley, the first of May, gathering flowers, both fresh and gay, gathering flowers. A hned kousek za hranicemi přijíždím k jezeru Karakul, které leží ve 4000 metrech nad mořem. Jsem Murghabu, natankoval jsem plnou, najet jsem se, koupil jsem simku. Je tady teda oproti těm předešlým 2 rokům draho jako prase. Zdražilo se asi o 300%, což mě teda dost štve. Jsem celý takový podrážděný. Ale teď jdu do Wakanu, pak jdu do Chorogu a horší takový problém je, že mi dochází dolary a doufám, že v Chorogu bude bankomat na Mastercard, protože jinak to bude velká prdel. A já pak odbočuji z Pamir Highway a vydávám se do Wakhan Valley, které je hranicí s Afghánistánem. Je spoustu velkých pramenů a teď jdu do jednoho z nich. Tak musím říct, že koupání bylo mega příjemný. A teď jdu dál, do dalších termálů, buď by Fatima. To je nějakých 50 km 20. Zdravě, jaký to bude. Jaký to bude porovnání. A tak pokračuju dál po cestě směrem na Chorog, kde asi po 50 km odbočuju do hor a vydávám se do lázní Bibi Fatima. Když pak večer přijíždím do Iskašimu na hranicích s Afghánistánem,
Ubytovávám se u místních a ty mi oznamují, že se zítra koná trh po 3 letech na afgánské straně. Já jsem teď akorát v Iskašimu a jdem na afgánskou stranu města na trhy. Tak jsem na to zvědavý. Na trhách se bohužel nesmí fotit, ale i tak naštěstí zvládnu pár fotek udělat. A musím říct, že podívat se na skok do Afghánistánu byl jeden z nejlepších zážitků na celé cestě. Mám takový malý problém. A to je to, že už nemám peníze, mám dolary. Nebo pár. Chci ještě z Bartang. Vali. A tak jsem přijel do města Chorok, kde jsem si myslel, že vyberu. Jenom, že tady nikde neberu Mastercard. Teda tady je na všechno ostatní. Tak tady tomu tak není, tady všude berou jenom Vizu. A takže jsem posílal peníze z mýho českého účtu na mamky účet. A tady funguje Western Union. Takže mamka teď vlastně dneska šla a vybrala peníze, doufám. A poslala mi je přes Western Union. Jenomže mi nemůže poslat kód k tomu, abych se vybral. Protože mi přestal fungovat internet. Takže tady běhám po městě, hledám Wi-Fi. A doufám, že se nějak připojím, abych dostal informace, který potřebuji k tomu, abych si mohl vyzvednout peníze. Tak peníze mám. Z České republiky za 5 minut přes Western Union. Easy peasy. Díky, mami. Z Chorogu pak pokračuju dál na město Rušon, kde začíná Bartang Valley. Ale ještě nejdřív zastavuju u fotbalového hřiště a chvíli koukám na místní, jak hraju fotbal. V tu chvíli ke mně přichází Aidar a já se na 3 dny stávám jeho hostem. Jonu dili man fido ino mado man bitu nafas nami kasham dar olam yori Aidar mi 2. den ráno doporučuje, abych se určitě zajel podívat do údolí nad jejich vesnicí, kam prý nejezdí žádný turisté, a tak dojíždím na místo, kde až končí cesta. Já jsem teď přišel do úžasného údolí, který mi poradil Aidar. Když jsem včera spál, ještě dneska budu na oběd. Jenom kousek za jejich vesnici a je to tady prostě fakt neskutečné. Tady lidi neviděli turistů snad nikdy. Tady jsou prostě kamenný baráky, nikde nikdo. Řeka čistá jak blázen a je to fakt neskutečný. Nakonec po 3 dnech u Aidara je čas vyrazit dál, tak se loučím s Aidarem, beru plnou nádrž a 5-litrový kanistr k tomu a vyrážím do Bartang Valley. Tam tady opravdu v silnici není možný projet, takže... Až se zeptat tak dlouho. Shalom! Ne, čučut. Если чуть-чуть, надежда. Пока... Сколько часов? Немного, для вас сделали. Немного. Bohužel dál nemůžu projet, jelikož cestu zahradil sesuv půdy, a tak chlapi odklízejí cestu s tím, že za 30 minut projedu. Bohužel o chvíli později se hora znovu sesouvá, a tak to vypadá, že neprojedu. Naštěstí ale po chvíli mě chlapi přetlačují a já tak pokračuju dál do Bartang Valley. Pak tam smějom těbě. Gazul, gazul.
Cesta je několikrát přímo na úrovni s řekou a někdy i pod ní, a tak několikrát musím naslepo brodit. Bohužel pak řeka cestu bere úplně a mě nezbývá nic jiného, než tudy pokračovat dál. Největší vody mám za sebou, protože nám přeskáká tady ty věci. Klas! Klas! Bacha, kamaráda! Bohužel tohle je poslední záběr z dronu na celé cestě, jelikož při natáčení tohoto záběru se mi splašuje dron a naráží sám do skály. Mně ale nezbývá nic jiného, než pokračovat dál po Bartankvali a užívat si nádhernou přírodu a odlehlost tadyhle z toho místa. Za 50 km nehostinnou přírodou v Bartankvali se mi nakonec podaří projet za 2 dny. Tak mám Bartank za sebou, dá se říct. Čo to jenom o tom dojet do Murghavu? Masakr. Přišel jsem od drona teda. Což mě strašně, ale strašně seré, ale co se dá dělat. Co se to nechám zkazit tady. Piece of cake, jak by řekl Petr. Tak jsem zpátky na M41. Já jsem do Bartank, ty vole. Jo. Jsem jeden Polák říkal, že to sám v životě nedal. A já jsem to dal. Po Pamir Highway pak z Murghabu mířím na Dušanbe, přes město Chorok a Kalaikum, a projíždím tak všechny 3 cesty na Pamíru. Já teď mám takový malý problém. Jsem v Dušanbe a včera mi prasknul ráfek přední. Jsem trefil kamen velký. A když jsem měnil gumu, tak jsem to vyměnil. Ujel jsem, nevím,
10 km a zase měl přední kolo prázdný. Takže nevím, jestli jsem píchnul, nebo jsem tam blbě dal duši. Ale byla to prdel, protože jsem na nějakých 80 km furt jsem dofukoval. Aby jsem sem vůbec dojel, A dal jsem to teď do servisu akorát motorku, dneska je zavřeno, protože je Eid Mubarak, svátek. A zítra uvidíme, no, nebo dneska ještě. Největší průser je, že to prostě přední kolo je z hliníku. Je hliníkový a hliník vařit není prdel, takže doufám, že to tady někdo zvládne. Nakonec po dvou dnech dostávám krásně svařený přední kolo a můžu tak pokračovat po nové asfaltce směrem k jezeru Islanderkul, přes tunel smrti a k 7 jezerům těsně před hranicemi s Uzbekistánem. Chci jdu podívat na vodopád Islander. Je to půl kilometru, takže jsem za ní nepřevlíkl, jenom jsem se dal helmu. Tak doufám, že to nebylo špatný rozhodnutí. Jsem u 7. jezera a masakr, bojde. Poslední den v Tádžikistánu. A je to tady úplně nevěřitel. Tamhle jsem spal. Jenomže jsem se rozloučil s Tádžikistánem po 2,5 týdnech a s horama na delší dobu. Ale tahle země je prostě neskutečná. Jídlo sice nic moc, ale hory a řeky, to je prostě sen. A já jsem tady podruhý. A vím, že určitě ne naposledy. Já pokračuji dál do Uzbekistánu, do města Samarkand, kde moje první kroky vedou do českého pivovaru Pulsar, kde dělá sládka Jaroslav z Českého Krumlova. Ten mi ukazuje město a všechny památky a já po 3 dnech pokračuji do dalších měst na hedvábné stezce. Já jsem teď v Buchaře, v našem starém městě na hedvábné stezce, bývalý hedvábné stezce. Tak jdem na to. Já za chvíli odjíždím do dalšího města, do Chivy, ale nejdřív musím sehnat tady na Karbazaru nový okroužek, protože mi bude těsný. Olovy víčko utíkám furt volej, furt to nějak tam střítá, takže snad to najdu tady.
nový okroužek. A že zdá. Chvíli zastavuje na chvíli, jen na to, abych se pozdravil s kamarádem Petrem Hendrichem a pokračuju dál pouští směrem do Kazachstánu. Já jsem teď v posledním velkém městě před hranicema s Kazachstánem, což je teda 380 km. A celou tu cestu až vlastně do Bejnal, což je 410, není žádná benzína. Takže jsem tady sehnal flašku vod. Starou flašku od vody. Naplnil jsem jí benzínem a jedu. Ten benzín je tady jenom 80, ale měl bych to v pohodě dojet. Mám ještě nějaký kanistry sebou. Takže hra do pouště. Tak jsem v Kazachstánu, teďka je půl na hranicích, pohoda a všichni se smáli. Takže paráda úplná. A teď zapadá slunce, takže jdu kempovat někam. Ještě ujedu pár kilometrů a stavím stána dneska. Dneska je stupy. Lighting on the sky so high upward, traveling the heavens, my heart is stirred. I'm free, free like a bird. Soaring over mountains. Tak přesně na tohle jsem čekal 2 roky. Akorát za chviličku přecházím hranice do Ruska z Kazachstánu. Strašně se tady práší, strašné cesty, ale už se nemůžu dočkat Gruzie, takže to dneska napálím a zítra tam snad budu, no. Kazachstánem a Ruskem v podstatě jenom prolítnu na to, abych se dostal co nejdříve do Gruzie. Tak jsem v Gruzii. Konečně. Bohužel moje pocity z Gruzie jsou trochu rozpačité, jelikož se za ty 2 roky dost změnila. Třeba jako kostel Gergety ve Stepantsmindě. A tak radši vyrážím do hor a mimo hlavní cesty. Jsem byl před 2 rokama úplně sám. A letos tady je prostě hromada, ale hromada lidí. Gruzie se mění, no. Musím to nějak přijmout a nebyť to nasraný. V kaňonu Truso potkávám Jakea z Austrálie, který už je rok na cestě. A tak vyrážíme společně kempovat. Byl jsem na pevnosti a potkal jsem tam s Jakeem. Dvoma natáčíme kokoti. Teď jdem kempovat tady na tom úplně úžasném místě u řeky. A pivo máme, ledničku v řece taky, takže dneska to bude parádní večer. Takže jsme s Jakeem zakempovali. A teď přijeli Gruzinci, dostali jsme flašku domácího vína.
Takže máme co pít, máme pivo, máme víno. Je toho až. A francouzskou společnost. Druhý den ráno vyrážím společně s Jakem na jednu z nejhezčích offroadových cest v Gruzii do Šatily. Tak dobré ráno z Gruzie. Dneska jsem skoro 3 měsíce na cestě, když nepočítám malou přestávku v Česku. A oj, Gruzie. Cestou zpátky má Jake nehodu, ale naštěstí všechno dopadá dobře. A celou situaci umocňuje to, že jsme pozvaní k místním na jídlo a na pár číší vína. Když se pak rozloučím s Jakem, trávím pár dní v Tbilisi a po pár dnech vyrážím na cestu do Omala. Jsem akorát na cestě do Omala, ze který jsem se před 2 rokama posral, ale tentokrát už to dám. Tak jsem nahoře, zvládnul jsem to úplně v pohodě, piece of cake. A ten výhled prostě. O malém pouze projíždím a po šotolině se dostávám až do poslední osady, do které možné dojet, do Girevy. Díky 2 velkým brodům na cestě, v osadě nejsou téměř žádný turisté a tak zde trávím 3 naprosto úžasné dny. Teď na tomhle úžasném místě poslouchám Pána prstenů a prostě tohle je fakt jako neskutečný. Není na to 2 dny sušit boty, aby pak si jel první brod metrovej, vole. A ach jo. Tak tady odsud se skoro nedá ani odjet, protože to je prostě neuvěřitelný. Ty krásy. To je fakt boží. To je fakt neskutečný tady. Při cestě z Omala do Užhuly potkávám Davida, Jirku a Petra a vyrážíme společně do hor. Cestou ani nic netočím, ale maximálně si to společně užíváme. Dál už pak v rychlosti jenom navštívím strejdu v Jerevanu a jezero Sevan v Arménii. Při cestě zpátky pak ještě navštěvuji Vardzi a chystám se co nejrychleji do Chorvatska, jelikož se tam mám potkat s rodiči. Dobré ráno. V Turecku pak mám ještě 3denní nucenou pauzu, díky tomu, že mi odchází regulátor, ale naštěstí se všechno vyřeší celkem rychle a tak pokračuju dál. Jsem v Istanbulu, kousek před Istanbule. A že to jenom kousek do Evropy. Tak po 11 hodinách a 650 km jsem v Chorvatsku a za chvíli mám sraz s rodičema. Hrozně se na ně těším. Strašně úplně. Po takový době. Do
Díky rodičům pak ještě trávím týden v Chorvatsku a připravuju přednášky. Ale tohle už je všechno. Je na čase vyrazit domů. A tak po 132 dnech a 23 000 kilometrech dojíždím zpátky do České republiky. Na hranicích na mě čeká pár kluků a tak společně zdoláváme poslední kilometry do Chlumán. No a co mi tato cesta dala? Rozhodně svobodu, nadhled a to, že stojí za to opustit dobře placenou práci, všechno prodat a vydat se za životním snem a žít svůj život. Protože to stojí za to. I am lost. A pokud chcete vidět fotky z cesty nebo mě sledovat, tak můžete buď na Facebooku nebo na Instagramu o Vlk Ride for Life.